A i když mám nějaký prostě ty stavy, že už nemůžu, jsem tady pokolena v blátě, prostě večer jdu ze dřina z práce, teď sem nemůžu dojet, protože cesta je prostě neprůjezdná šivo! Ty, pako! Já pocházím docela z masožroucké rodiny. Já jsem si nedokázala představit, že bych dokázala jíst bez masa v podstatě. Má babička mi tvrdila, že člověk, když nejí maso, tak umře. Já jsem tomu věřila. Ne. A tohle je dnes a denní. Tady pojď. No. Tak se zabývám i jako s rostlinnou stravou v rámci onkologického onemocnění a je plno studií, které vlastně ukazují, že ta rostlinná strava je výhodná pro lidi s rakovinou. A ještě v dnešní době si to pořád myslí, že z masa je síla, že musí sněst tady, nevím, kus jeho zadku nebo jeho břicha, jeho nohy, aby měl prostě sílu a svaly. Chci být ten, který tohle všechno dokázal bez těchto dvou věcí, byl čistý v tom sportu a dokázal, že to lze i na rostlinné stravě. Pro mě je třeba na tom nejhorší vědomí toho, kolik zvířat všude na světě trpí a nikdo jim prostě nepomůže. Ještě zvířecí holokaust je a pořád jako probíhá. Takže prostě pojďme ho zastavit a tím, že začneme u sebe, můžeme prostě tvořit lepší svět. Tak to bylo dobrý.